Tak tohle je test. Ahoj Ado, jaký je teď čas? Ahoj Davide, právě je 14 hodin 30. Ado, a můžeš mi říct, jak se jmenuju? Fej jméno je David. A můžeš mi říct teď, v jakém jazyce se bavíme? Právě mluvíme česky. A můžeš mi říct nějakou pohádku o růžovém zvířátku? Samozřejmě, tady je krátká pohádka. Bylo jedno jedno růžové zvířátko, které žilo v kouzelném lese. Mělo hebkou srst, která se třpitila na slunci a přátelé mu říkali růženka. Ruženka byla známá svou laskavostí a ochotou pomáhat ostatním, ať už šlo o malé lesní tvory. Jednoho dne se v lese usadil temný mrak, který všechny naplnil strachem. Stromy začaly chřadnout a zvířátka se bála vylézt ze svých ukrytů. Růženka se rozhodla, že musí něco udělat. Vydala se na dlouhou cestu na vrchol nejvyšší hory v lese, kde věřila, že najde odpověď. Na vrcholu hory našla starého moudrého ducha lesa. Který řekl, že jediný způsob, jak porazit zpět radost a smích do lesa. Růženka se vrátila dolů a začala vyprávět zvířátkům veselé příběhy a tančit mezi stromy. Její radost byla tak nakažlivá, že brzy celý les ožil smíchem a radostí a temný mrak se rozplynul. Les byl znovu plný života a zvířátka byla Růžence nesmírně vděčná. Růženka se stala hrdinkou lesa, ale pro ní bylo největší odměnou vidět své přátele znovu šťastné. Tak a teď mi schrň tuhle pohádku do třech bodů. Samozřejmě. Prosím, řekni mi pohádku. Nebo stručně popiš její děj, abych jí mohl schrnout do tří bodů. No a co ta pohádka, o které jsme se bavili? Omlouvám se, nemám přístup k předchozím konverzacím. Mohl bys mi prosím připomenout, o jakou pohádku se jednalo? Tím pádem ji mohu schrnout do tří bodů. Tak, ono to nemá memory. Musíme tam přidat memory. Ale tady jste viděli, to bylo real-time API v akci, umí to česky. Takže asi tak, pohádka o ružovém zvířátku. To jenom tak na chvilku, na tři minutky, abych něco šmuknol na svůj kanál